Tohle je Machu Picchu, ztracené město hluboko v peruánských Andách, které se stalo jedním ze 7 divů světa. Tohle je přímý vlak, kterým tam všichni turisté z města Cusco jezdí. A tohle jsme my. Pár, co rád cestuje a co se rozhodl celou tuhle cestu absolvovat pěšky. Cíl byl jasný. Za 5 dní projít inskými cestami přes ledovce a pásmo hor ve výšce 4700 metrů nad mořem. Sestoupit do džungle, nenechat se nakazit malárií, sjet po laně přes řeku a najít ztracené Machu Picchu. Dokázali jsme to? Kdo z nás měl blíž k mentálnímu breakdownu? Kolik to všechno stálo? Sjeli jsme se kokou? Jsme tu za celebrity? A nejstrašidelnější moment našich životů. To vše si dneska povíme. Upřímně, není to nic, na co by bylo potřeba mnoho zkušeností. Celkem 80 kilometrů, i když teda pořád z kopce a do kopce. Největší výzva tedy tkví v tom, jak se naše těla poperou s nadmořskou výškou. No, tohle jsme mi hodně podcenili. K tomu se ale dostaneme později. Teď tedy už na první den. Samozřejmě jsme nezačali v Česku. Tolik volna by nám v práci asi nedali. Místo toho jsme startovali v Cuscu, což bývalo hlavní město Inské říše. První den jsme tedy vyrazili už ve 4 ráno, sešli jsme se s naší partou a přejeli do basecampu Soraypampa, kde trek začíná. První den je nejjednodušší. No, až teda na to, že začíná ve výšce 3900 metrů nad mořem. Proto jsme hodně ocenili, že jsme mohli naše nejtěžší věci dát těmhletěm. Teď nevím, jestli to byli koníci nebo oslíci. Mulové vlastně. Kříženci oslá koně, aby to nesli za nás. Hike začíná. Plný energie, málo kyslíku. Yes, a hlavně ta cesta tím busem byla hrozná. To bylo šílený, takový zatáčky. Jo, no. Málo jsme skoro spadli z útesu, Jo. ale říkám si, že asi více dělají. Ne, nejdřív to bylo dolů, pak nahoru. Pokud jste někdy vyšlápili vyšší horu, než je třeba naše Sněžka, tak možná znáte pojem aklimatizace. My jsme ho znali, jo? My jsme ho fakt znali, ale extrémně podcenili. V podstatě jsme na hike vyrazili už 3. den, co jsme přijeli do Peru. Z Holandska. V Holandsku, kde bydlíme. A to je země, která je v podstatě pod mořem. Jo? To má negativní metry. A tím pádem je to pro tělo obrovský šok. Výšková nemoc je ale obrovskou záhadou. Může postihnout úplně kohokoliv. Je jedno, jestli sportujete celý život nebo ne. Je to náhoda, je to loterie, takže jen doufáte, že si vylosujete správnou kartu. Tak a tamhle dole jsme přišli. Mysleli jsme, že už jsme skoro na konci, úplně mrtví, a musíme jít až tamhle nahoru. Ne, myslím ten sníh, myslím tamhle to. Dokázali jsme to a jsme na vrcholku dne 1 u tohohle jezera. Naštěstí tamhle nahoru nejdeme už. Ne, to bychom asi nezvládli, protože už teďkon jsme ve 4300 metrů elevation. Je to hodně, cítíme to dost, bereme hodně vitamínů a všeho možného, co se dá. Jo, a špatně se nám dechalo, když jsme šli nahoru. Jako bylo to fakt strmý na jednu stranu, ale na druhou stranu nemáte moc toho vzduchu. Je to tak, ale koka nám pomáhá taky, všechno nám pomáhá. Jo. A jsme nadšený, těšíme se, co přinesou další dny, protože tohle je jenom začátek, den první z 5 dnů. Společně s námi se sem dostalo dalších 100 lidí, protože peak of season na tenhle hike, ale většina z nich jela na koni, jak jsme viděli. Takže to cítíme, že jsme si to fakt zasloužili a vybojovali. Naštěstí jsme zjistili, že 95% lidí, kteří byli u laguny, to měli jako jednodenní trip a dál s námi pokračovat nebudou. Náš průvodce Edgar, což byl mimochodem neskutečný frajer, šel to třeba 1000krát v životě a říká sám, že příroda je jeho office, tak nám pak začal hodně říkat postupně o spiritualitě a Pachamamě. V překladu matičce zemi. Inkové totiž uctívali přírodu. Pachamama pro ně byla bohyně a Peruánci dodnes na respekt k přírodě navazují. Místní pamatují, jak byl ledovec Huamantai daleko větší a zasněžený. Tím, jak taje a zmenšuje se, tak to na ně působí tak, že uctívaná hora pláče. A pokud by úplně roztála, tak by lidé v přilehlých vesnicích přišli o pitnou vodu. To je šílený, že nás to znova hitlo. U vody jsme byli úplně v pohodě. Jo, no. A teďka se blížíme chatkám a úplně vyplý. Jakože fakt můžeš jít celou dobu dolů, teď zase nahoru. Jako nechápu to jako. A to jsem myslela, že máme fyzičku. Jo, ale stávali jsme ve 4 ráno
a teďka je už 2 odpoledne, takže jako kdyby pro nás byla půlnoc. Tak měli jsme spát tam na těch chatkách pod náma a jelikož nás je fakt hodně, tak jsme byli povýšený do prémiových iglů. Jediná nevýhoda je, že musíte jít dalších 20 minut nahoru, abyste se k ním dostali. Konečně jsme v našem prvním ubytování. Yes, a taky jsme plný pozitivní energie, protože mě zabral i Belgin a Tinka je v teple a může chillovat. No, ale jsme strašně unavený, je podle mě třeba 3 odpoledne nebo 4 odpoledne a fakt bychom to hned zalehli, takže za chviličku asi si půjdeme zdřímnout, protože v 6 máme další večeři. Ale co je super, tak v tomhletom iglu je vlastně docela teplo, protože tady přes den svítilo sluníčko a je to tady jak takovým ve skleníku vlastně. Total. Protože venku už je teďkon zima a bude ještě horší zima. Ale ten výhled stojí za všechnu zimu a za všechno trápení. Protože mít takovejhle výhled, takovém ubytování, na koně, na obří ledovec, na hory, je krásný, to no. A večer pohádka. nebo v noci doufám, že uvidíme nějaký hvězdy, protože nad náma je vlastně sklo a jsme schopni vidět úplně všechno. To jsme ale nevěděli, že ubytko v naší 4. noci bude ještě lepší než to v první. Tak nikam neodcházejte. Pak už jsme mohli pošérovat naší vysněnou večeři, kromě teda pár lidí, kterým bylo fakt špatně, že vůbec nedorazili, seznámit se a připravit se na první noc ve výšce 4000 metrů nad mořem. Jo, tak támhle nahoru k té hoře dneska jdeme. Začíná nejtěžší ze všech dnů. První zastávka. Edgar nám dává příděl lístků koky. Ano, té rostliny, z které se vyrábí kokain. Taky nám ukázal, jak se podívat, zda v lístkách nejsou pavoučí vajíčka nebo larvy. Koka se žvejká. V podstatě funguje jako stimulant, který umí koncentrovat mysl na výkon. Místní to žvejkají furt a vypijou toho ve formě snad víc než soček piva. V kapse jsem měl ještě takový plán B. Steroid z místní lékárny. V podstatě taková podpultovka, která je mnohonásobně silnější než nejsilnější Ibalgin. Dal bych si ho daleko radši, než abych si musel říct o koně, co by mě vyvezl nahoru, tak jako spousta lidí z našeho tábora, kteří úplně nezvládli tu první noc. Tak jsme to konečně dokázali a první checkpoint dneška je zde. A myslím si, že teď jsme tak ve 4450, 450, něco takového. Takže nám zbývá ještě 150 metrů nahoru. Jo. A to bude další hodina, takže Jo. A pak budeme 15 kilometrů dolů, ale půjdete jenom dolů a do toho kempu. A v tom kempu budeme už ve 2900. A šílený na tom je, že je teprve 8:40 ráno. Takže jo, takhle to vypadá, když člověk stává ve 4 ráno. Kanaďané doplňovali kyslík, já zase Ibalginy a Týna pokračovala celou dobu all natural. To se jí však během pár minut hodně vymstilo. Každý krok bolel. Na Ibalgin bylo pozdě, steroid byl riskantní, protože nevíme, co by s námi udělal. Při poslední části, kde jsme museli využít všechny naše síly, přemoc naší mysl, která si pořád opakovala ty stejné slova. Proč si tohle děláme? Proč jsme tady? Proč jsme radši nejeli k moři? Se Týna dostala do bodu, kde se mnou v poslední hodině nepromluvila ani jedno slovo. Jen jsme snili o tom, proč to děláme. To epický Machu Picchu. Ale nakonec jsme to dokázali a dostali sem nahoru. 4700 metrů. To je výška téměř stejná, jako je Mont Blanc, nejvyšší hora Evropy. Je to nejvyšší bod, kterým Inkové procházeli, když chodili tuhletu cestu z Cuzca do Machu Picchu. Tady vznikla naše malinko cringe fotka, na kterou jsme se museli hodně dokopávat, jelikož už jsme chtěli dolů. Každý metr níž byl totiž velká úleva pro naší bolest hlavy. Jsme to dokázali! Zvládli jsme to, jsem na nás hrozně pyšná. Jo. Zvládli jsme 4600 metrů
A teď už konečně jdeme dolů, takže já se hrozně těším, protože Dáme si obídek, konečně se bude super. snižovat nadmořská výška, jo, bude to všechno pecka teď už půjdeme jenom dolů, tohle byl nejtěžší a už to den budou jednodušší celýho dny. hajku. Tak jo, takže teďka 12 km dolů a Na oběd. stejně neskutečně krásný takhle propouzet s východem slunce, protože toho vlastně pak strašně zvládáme. Když si tak vezmu, tak jsme byli v 10 hodin už na vrcholku a to je normální čas, kdy já vstávám. Takže šílený. Tady chudák v téhle vejšce kravička, úplně sama, bez jakýchkoliv kamarádů, se pasa. Nicméně už nebylo času na zbyt. Další rozkaz zněl jasně. Za 12 km sestupu se setkáme u červené střechy na obědě. Já po cestě nahoru vypil 3 litry vody bez toho, aniž bych si to uvědomoval. Chtěl jsem porazit tu bolest hlavy, takže mi už skoro žádná nezbývala. Myšlenka té blbý červené střechy nás teda pronásledovala celou cestu s tím, jaký hlad a žízeň jsme měli. No a jak jste si mohli všimnout, tak v naší výbravě nechyběli ani peruánský kuchaři, kteří nám dělali neskutečný peruánský chálky. V takový nadmořský výšce je totiž zásadní do sebe dostat co nejvíc potravin a tekutin to jde, i když to ta mysl vůbec nechce. A taková vsuvka, to si ani neumíte představit, jak tohle všechno bylo levný. Fakt si myslím, že zaplatíte víc, když v létě jedete na Slapy nebo o víkendu lyžovat do Rakouska. To si ale podrobně rozebereme až později ve videu, tak nikam neodcházejte. Po dalších 10 kilometrech jsme se dostali na začátek džungle, kde byl náš další tábor. Vypadalo to, jak kdyby se tady zastavil čas. Slepice, dřevěný stany, večeře, nejhorší je za námi. Že? Že jo? Tak právě nás v 5 ráno zbudili, přinesli nám teplý čaj, což se rozhodně hodí, ale teda celou noc v tomhle baráčku byla hrozná zima. Je nám z toho nějak smutno, venku pořád neskutečná tma, my teďka máme jít na snídani a už se zbalit, tak snad nás sluníčko pak nějak rozveselí, no. Ráno ta deprivace byla cítit ve vzduchu. Nikdo moc nemluvil, vyrážíme do údolí džungle Santa Teresa. Kdo by to byl čekal, že ten dřevěný přístřešek pomáhá možná tak proti dešti a medvědům, ale teplo zadržet nedokáže. Být pod 5 vrstvami není problém, dokud nepotřebujete v noci na záchod. V mém případě po pití tolika vody třeba 4krát za noc. Ty výhledy ale tu náladu rychle změnily. To je pravděpodobně nejlepší ovoce, který jsem kdy měl. Je to něco na styl dračího ovoce, ale je jejich vlastní typ, u kterého jsme zapomněli jméno, protože to je španělsky, ale fakt výborný. A vlastně vyjíta jenom ty semínka z toho a ne tyhle ty chapadílka. Den třetí je ale výjimečný, protože jsme mohli nasednout do džípu a přejet k vedlejší farmě na kávu. No jo, nikdo nám ale neřekl, že se nám během téhle cesty přehraje celý život před očima. Týna mi pak výslovně zakázala tohle video posílat našim rodinám. Já jsem to ale stejně udělal. A neměl jsem. Organická káva z Peru nemá konkurenci. Asi stejně jako jejich 99% čokoláda. Jako cože? To bylo prostě nebe v hubě. Uraima. Uraima. Guys, is when you have to offer something to the mother ground. See? Yeah, draw it a little bit.
See? Everybody, come on. Uraimang. Anyay Pachamama Kampatapi Imaymana Ruwana. It means thank you Pachamama, so over you we can do everything. It makes sense. Look at these houses, look at the buildings. What is it? Of course, here. Yeah, what about the coffee plants? Thanks to Pachamama, of course, because Pachamama has life for me, guys. See? Chaupiman. Chaupiman. Uhumang, it means like a church, guys. Beautiful, guys. Enjoy. Nejlepší espresso mýho života. Koupili jsme tam toho pár kil a doufali, že se na nás náš oslí kokoník nenaštve, že to bude muset nosit. Byl čas se přesunout dál, jak bychom nejméně čekali. Jo, mimochodem, v naší výpravě byl tenhle Australan, Chris. Skoro 70letý chlápek, který to šel celý s náma. Do toho odmítal dát svůj těžší baťoch oslovy, protože si chtěl dokázat, že na to stále má. Párkrát se nám ale po cestě ztratil a Edgar ho pak vždycky musel hledat. Neměl to s ním jednoduchý. No a ze zvědavosti, máte čas hádat na to, jak dlouho trval jeden sjezd. Jo, 51 vteřin. Pak už nám zbývalo vzít ten naprosto bezpečný most do tábora. Další tábor byl fakt šokující. Skupina, co šla totiž den před námi, musela spát ve starých stanech. Zatímco my měli to štěstí, že zrovna otevřeli tenhle z brusu novej kemp uprostřed džungle. Opět igloo, až na to, že to působilo jak v nějakým sci-fi filmu, kde dobýváme vesmír. Přesně takhle si představuju osady na Marsu. Že bychom teda byli z nejtěžšího venku, k tomu totiž nechyběl ani bar, diskotéka, sprcha a tisíce komárů. Konečně příjemná noc. Hlava se dala dokupy, nohy jsme přestali cítit úplně a půlmi nás v noci nesežrali. Taky to, že nám bylo řečeno německým spoluhajkerem, který byl doktor, že nám hrozí malárie a žlutá zimnice, protože jsme se neočkovali, nás už taky nerozhodilo. Byli jsme prostě rádi a pyšní, že pokračujeme, jelikož ostatních lidí čím dál tím víc odpadávalo. Vyšli jsme pak kopec, z kterého jsme měli vidět první část Machu Picchu. Totálně se naladit na to, co zítra uvidíme v plný kráse. Byla ale mlha, takže nic. Tím pádem jsme přestávali věřit, jestli vůbec to Machu Picchu zítra uvidíme. Oh wow. I'm not doing anything. Se úplně klepe ten most. "15 kilometrů za námi, 11 stále před námi. Dlouhý den. Následoval oběd v hydroelektrice, což je vlaková zastávka uprostřed džungle. Po obědě jsme šli podél kolejí, kde jsme se vždy museli vyhnout místnímu vlaku a dokonce jsme narazili na obchůdky postavených pouhej metr od kolejí. To se opravdu může stát jen v Jižní Americe. Tomu dát si Alfajores teda nešlo odolat. A na konci dne jsme dorazili do Aguascalientes, což je turistické městečko u Machu Picchu, kam bychom mohli dorazit 3hodinovou cestou vlakem, kdybychom se nerozhodli pro tohle naše 5denní dobrodružství. Restaurace mají buď stovky špatných recenzí, anebo v tom horším případě tisíce luxusních, kde si připadáte, že jdete na nejlepší jídlo vašeho života, abyste pak zjistili, po tom, co si objednáte jídlo, že to všechno jsou boti, ty recenze jsou falešný a budete rádi, že se aspoň trošku najíte. To byl ten náš případ. Ale upřímně, asi jsme byli moc rozmazlený od našich kuchařů z trailu. No nic, zapíchli jsme to a šli jsme spát, protože jsme měli druhý den vstávat ve 4 ráno, abychom se dostali včas na Machu Picchu. Konečně. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Na Machu Picchu nám byl přidělen první ranní slot. Je to totiž tak populární památka, že je na měsíce dopředu vyprodaná. Konečně. Machu Picchu, div po světa. 5 dnech treku jsme se sem konečně dostali a je to teda úžasný, je tady skvělá atmosféra a ta historie kolem toho je hrozně zajímavá. Šli jsme sem 80 kilometrů, takže jsme úplně mrtví, úplně vyšťavený. Ale stojí to za to. Ale je to taková odměna nakonec. Takže my vás tady teďka trošku provedeme. Vypadá to, že místní jsou fanoušci našeho kanálu, tak jsme rozdali pár fotografií a autogramů. Tak a jsem tady. Štěstí nám přálo a dostali jsme relativně dobrý okruh brzo ráno. To znamenalo málo lidí a východ slunce. My měli lístky přímo od Edgara. O tomhle ztraceném městě zjistil svět v roce 1911, když ho objevil Hiram Bingham. Obří objev, který mu získal velkou slávu, ale přitom nebyl vůbec takový, jaký se zdá. Nebylo to totiž o tom, že by se někde nořil džunglí a hledal kameny posledního inského města, které chtěl najít. Ne, on se prostě zeptal místních, jestli o něčem neví, a oni, jelikož ho stále využívali tak, že se tam děti hrály, dělali tam nějaké zemědělství a podobně, tak ho zavedli k Machu Picchu. Což se pak později ukázalo, že bylo v podstatě jen takové letní sídlo inského vůdce Pakačutyho. Opravdové kouzlo Machu Picchu je v tom, jak je postaveno v harmonii s přírodou. Město se během slunovratů vyrovnává se sluncem, hvězdami nad ním a posvátnými horami kolem něj. Rozumíte tomu? Upřímně, já taky moc ne. Ale v podstatě jde o to, že v určitý moment, v určitý roční období svítí slunce na určitý místo. A to je ten flex. A vlastně je to i docela romantický. Každopádně úplně šílená představa, jak tohle všechno bylo postavené lidskou silou a kamenama položenýma tak na sobě, aby úplně precizně pasovaly do sebe. A všechno drželo tak, jak má. A tady přesně za mnou jsou vidět ty schody, ty hradby až úplně nahoru, které splňovaly víc účelů. Hodně civilizací to takhle stavělo. A tady to splňovalo účel zároveň obrany, zároveň to, že mohli fakt využít ten prostor celé té hory, ale i to, že tam na těch jednotlivých částech mohli mít trávu a mohli dělat zemědělství a farmařit a tím vlastně produkovat jídlo pro celých 600 lidí, kteří tady bydleli. No a pak se stalo něco opět šíleného. Inkové se vrátili, aby dostavili město. No nebo ne, prostě je potřeba občas něco opravit, aby to tu s námi bylo i nadále. Ale vidíte, že ta preciznost už není, co bývala. Tak v podstatě, aby jsme se dostali na vrchol hory, tak musíme jít další hike. Jako by jich nebylo dostatek za posledních 5 dnů. Ale aspoň jsme na norské výšce jenom 2400, což je o 2200 míň, než jsme byli před pár dnama. Tohle je prostě nádhera. Užíváme si tady každou minutu, protože víme, že už se sem nejspíš nikdy v životě nepodíváme. Jelikož je hodně dalších míst, které máme na seznamu. Dokázali jsme to, jsme na topu. Vyšplhali jsme horu, jsme ve 2490 metrů. Aha, a nahoře Machu Picchu. Máme nádherný výhled na Machu Picchu. A je tady vlastně i skvěle vidět oddělení těch jednotlivých okruhů. Takže my máme 3, což je vlastně jenom tamhle ten spodek. Pak je 2, to je tamhle ten zase vršek. A pak je 1, která je někde tamhle nahoře na těch horách. Že vlastně máte ten panoramatický výhled. A jak vidíte, tak jsme tady úplně sami, což je pecka. Nikdo jiný se nerozhodl vylízt úplně nahoru. A teda kromě ještě hodně komárů, kterých je tady ale fakt spousta, protože jsme přece jenom nad deštným pralesem. Tohle je tak nějak po celém těle. A co je skvělá odměna si dát takhle na vrcholu je Inca Kola, což je něco, co vlastně produkuje přímo Coca-Cola. A pijou to tady hodně místní a v podstatě to chutná jako kola s přídavkem hodně žvejek. Takže něco jako když jste jako děti měli Huba Buba, tak přesně to je to s bublinkama. Zajímavá chuť, zajímavá barva. A stáváme se tu na tom docela závislí, protože to je fakt pecka.
A tamhle za mnou je vlastně další hora, která je daleko vyšší než ta, na který jsme byli. Jmenuje se Huayna Picchu. A na ní jsou vlastně struktury, z kterých se Inkové rozhlíželi kolem Machu Picchu, aby viděli své nepřátele. My jsme na ní nešli, protože to by bylo nadlouho a musíme se nějak dostat taky zpátky do města. V poledne se už začaly hromadit davy, tak byl čas k návratu. Na cestu zpátky jsme vzali vlak. Ano, ten vlak, kterým jsme se mohli přijet, kdybychom nešli pěšky. Otázka, která tady visí ve vzduchu. Kolik to všechno stálo? My jsme vzali risk a nic jsme nekupovali dopředu. V podstatě až ten moment, co jsme přiletěli do Cusca, tak jsme tam zašli se podívat do těch jednotlivých agentur a řekli jsme si, že si nějakou vybereme a tu cenu usmlouváme níž. Ovšem, když jsme se tam bavili s těma různýma agenturama a lidma, tak tu cenu dávali hodně vysoko a chtěli to usmlouvat na nějakou nižší a vlastně jsme moc nevěřili, jestli to bude úplně kvalitní přístup a tím pádem jsme se rozhodli pro tu takovou jako nejznámější agenturu tam, která je ověřená a má pevné ceny, což je Machu Picchu Reservations. Do té jsme šli, tu bychom doporučovali úplně všem. Ideálně si to zarezervovat trošku víc dopředu, ať máte jistotu a můžete si vybrat ten okruh na Machu Picchu, který přímo chcete. My, jelikož jsme tam přišli nějaký 2 dny před tím samotným hikem, tak jsme dostali přidělený okruh, který tam zbýval, což se ukázalo, že byl ten, který bychom vlastně stejně nejspíš chtěli, ale mohlo to taky dopadnout, takže jsme se tam nepodívali úplně přímo do toho Machu Picchu, ale třeba jenom na ten kopec, který na to Machu Picchu má výhled. Ten balíček 5 dnů základní, kdy máte zahrnuto v ceně průvodce, který pomáhá víc než dost, nosiče s těma oslokoníkama, kteří vám nesou ty těžší věci, plus kuchaře vařící 3krát denně výborná jídla, kde to fakt je potřeba v té vysoké výšce. A vlastně nějaký vstupy do těch parků, který tam jsou jako povinný zaplatit, a autobus, který vás trošku popoveze na začátku na to místo, kde začínáte, plus třeba vás vezme do té plantáže na kávu a vlastně i ta samotná plantáž na kávu, tohle všechno vychází na $250. Když tomu připočtete navíc to, že si nejspíš chcete dokoupit vstup do Machu Picchu, protože si nemůžu představit, že byste to nedokoupili, tak je $40. A pak třeba pro nás i spacák a trekovací hole dalších $10. Dohromady tím pádem 300, což je v korunách 6700. My jsme si i dokoupili zpátky vlak VIP panorámatický s těmi oknami takhle, aby jsme byli rychleji zpátky v Cuscu. Ten byl teda přepálený a stál $90, což se platit nemusí, jelikož můžete jet zpátky normálně autem s agenturou. Upřímně za to ani nestál. No a když si k tomuhle všemu ještě připočtete to, že budete třeba 3 dny se aklimatizovat v Cuscu, tam něco utratíte, plus letenky, které jsou daleko dražší než celých těch 5 dní nejspíš, jelikož musíte letět do Limy, hlavního města Peru, a pak do Cusca. My jsme v té Limě nebyli ani den, my jsme v podstatě tam byli jenom na letišti, protože nás nějak moc nelákala a chtěli jsme to všechno stihnout za 1 týden. Tím pádem v našem případě jsme se i s letenkama a s tou dovolenou v Cuscu, kde jsme fakt si užívali ten život, vešli na jednoho do 1000 euro, což je 25 000 korun. To ale samozřejmě záleží, jaký díly na letenky jste schopný sehnat. My měli hodně speciální cenu. Na závěr je potřeba říct, že to vlastně vůbec není o tom cíli, o tom Machu Picchu, jak jsme si celou dobu mysleli a které jsme si vysnili. Ano, Machu Picchu je neskutečný. Je to úplně mind-blowing, co se jim tam povedlo dokázat v té době a vlastně udržet do dneška. A ty výhledy, jo, celá ta atmosféra spirituální toho místa. A ve výsledku, co se ukázalo, je právě to, že nejkrásnější na tom byla ta cesta. Těch 5 dní, kde jsme poznali strašně moc zajímavých lidí, ať už u nás ze skupiny cizinců, ať už Peruánci samotní, jako náš průvodce Edgar, nebo kuchaři, nebo obyvatelé vesniček. To, jak jsme si vlastně došli na ten náš limit a objevili, jak reagujeme v nových situacích, na které nejsme zvyklí. A hlavně především to,
kolik emocí jsme během celých těch 5 dní zažili, ať už těch špatných nebo těch dobrých. Otázka tedy je, šli bychom do toho znova? Martin, který lapal někde nahoře po dechu, by řekl, ne, nikdy. Nikdy si to už neudělám. Ale Martin, který teďka jenom vzpomíná na všechny ty zážitky, říká, jo, 100% bych do toho šel znova a moc rád někdy půjdu. Děkujeme za shlédnutí videa, mějte se hezky.